si dám. Ahoj, já jsem Dan, tohle je Fit to Fight. A dneska se budeme bavit o špinavém boxingu. Dirty boxing. Ještě když se na to podíváme, dejte nám like, dejte nám odběr, ať nám vám neuniknou žádný naše videa. A my si nejprve řekneme, co to vlastně ten dirty boxing je. Klasicky, když boxujeme, tak se hodně soustředíme na to, aby jsme dělali správné techniky, správným způsobem, jo, když jdeme nějaké přímky, tak aby to bylo jako hezký, aby háčky, vytáčíme nohy a takhle. Všechny ty pravidla, které do těch svých svěřenců neustále hustíme, aby se dodržovaly. Dirty boxing je, když tohle z toho hodíte z okna. Dirty boxing je, když přestanete poslouchat takovýto drž si vzdálenost, když přestanete poslouchat takovýto vytáčej, nabíjej, jenom jedna ruka a takovýhle věci. Jo, dirty boxing je ta situace, kdy vy prostě zjistíte, že třeba ten soupeř nemá moc odpověď na to, když jste fakt blízko. Jo, když toho člověka začnete tlačit a zjistíte, že on tady začne mít trošičku takový bezúhry, tak pak začíná ta pravá sranda. Žádný vytáčení, žádná distance, nic takovýho, ale prostě jenom hledáte vám volno tam, kde ten člověk zrovna nemá ruce. Má to nějaké svoje pravidla, specifika a my si je dneska spolu projdeme. Co se týče toho dirty boxingu, je tam hodně dobrý, když máte člověka zatlačeného do nějakého rohu nebo na klec, protože on samozřejmě nemá kam postupovat, je to totiž založený na tlaku. Co vy chcete je určitě svýma rukama nějakým způsobem do toho člověka furt jako tlačit, furt do něj trošičku nastupovat, aby on byl přesně na zadní noze a nejlíp, aby za ním už byla ta klec. Když není chytrý a nejde do úhlu, tak je v prdeli. Jo? Když prostě samozřejmě bude chytrý a bude mi tam nějaký srdcepíček, no tak já si musím na to dát přesně úplně bacha. Nesmím být do něj upřený, jako že jsem nohama za sebou. Hele, to je blbý, jo? Potřebuju tam mít furt tu stabilitu, proto třeba jednu nohu mám před sebou a trošičku lidi značek, když on povolí, tak já jsem ready. Jo? Ale ten tlak těma rukama je celý základ toho celý špíny. Jo? Jsem tady furt tlačím, objevcím nahoře, jsem furt relativně zabalený, ale vytvářím na něj nepříjemný tlak. Jo? Potom, když už teda tady mám ten tlak, zatlačím ho do tohoto, tak můžu začít s tou samotnou celou věcí. Co velmi dobře funguje, je, že začnu tlačit jednou rukou a druhou ruku si uvolním a tady můžu začít něco bouchat. Takže jedno předloktí, nebo jakoby celou rukou, do něj tlačím. Když ho trošičku zaměstnávám, tak ho neví, jestli tady jsou obě ruce, nebo jestli tady už jenom jedna. A já začnu boxovat, začnu tady něco dělat, jo? A už se tam trošičku ten člověk to. Já to můžu samozřejmě střídat, jo? Já si můžu tady bam, bam, vystřídám, z druhé strany vracím, jo? Samozřejmě, snažím se tam být co nejvíc bezpečí, ale tady plný bezpečí nejde. Tady prostě je to špína. Další faktor je, když ten člověk už se vám začne do toho trošičku bránit. Jo, vy takhle tlačíte, tamhle něco tady ještě vyvádět, tohle chcete taky boxovat. Co chcete v této situaci nejlíp udělat je, dostat svoji hlavu vedle tého. Když já dostanu hlavu semka, tady se mi hrozně blbě boxuje a to vám jako nic neudělá. A z tohohle, vy se snažíte teďka vytvářet nějaké svoje situace, typu jenom si povolit a narvat mu třeba rychlej zvedáček, jo? Nebo právě pušnout ho zase na to předloktí, nebo na to druhý předloktí a začít tady nějaký svoje zase špinavé věci, jo? Ale jako obrana to funguje velmi dobře, protože ten člověk tam nemá vlastně prostor na to, aby vytvořil nějakou silu, která vám bude vadit, jo? Nějaké takovýhle poplácávačky. Není to nic příjemného, ale není to nic, co by vám bránilo v pokračovat v tom, co chcete dělat vy. Další situace, ve které jakoby ten dirty boxing často budete používat, což jako lidi instinktivně dělají, ale většinou to řekněme jako s tím přeženou je, když vás ten člověk jako chytí do klinče a když vás jako nestrhává, tak on má ruce relativně vysoko a když vy se tam víte, když třeba víte, že on nekolenuje nebo takhle, tak můžete prostě strašně solit spodek, jo? Jenom tady odboucháte čtyři a nebyte mu, jo? Protože když já tady budu moc dlouho, tak on si to uvědomí a co udělá, že? Okamžitě mi tam dá kolno, že chcípnu, jo? Takže tam odsolíte a objímáte, určitě hnedka k němu, jo? Nemůžete tam být od něj pryč. Tohle to je velmi dobrý, ale může to být dobrý sluha, špatný pan. Poslední věc, o který se trošičku v tomhle s tom pobavíme, je používání toho předloktí. Jo? Používal to i třeba Floyd Mayweather hodně dobře, že si vlastně, když byl u toho člověka blízko, tak si vlastně předloktím
regulované, jak ten člověk do něj může nebo nemůže zatlačit. Samozřejmě, když on mě bude chtít chytat do klinče a já tady to předloktí mám, pojď zkouším, tak on si vlastně jde proti tomu předloktí a já tu distanci tam udržím, když si nenechám tu ruku vykroutit úplně, jo? Takže nebojte se, jestli tam držíte si toho člověka a tady zase můžu začít, bam, něco vymýšlet, nějakou tu špínu, jo? Není to technický, není to ani hezký, ale to ani není účelem. Jde o to, toho člověka, když zjistíte, že na to blízko prostě to na něj funguje, že tam nemá odpověď, tak ho tam utopit, jo? Vzít ho do té špíny a v té špíně ho utopit. Trenér vás to nepochválí, že to budete dělat normálně, ale když to bude fungovat v zápasech, čertové. Tohle to byly nějaký základní tipy pro dirty boxing. Pokud jste to dokoukali sem, tak jste ty praví válečníci, dejte nám like, odběr a uvidíme se u dalšího videa. Čus. I'm a rapper.